Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já vás vítám u třetího dílu Tuningu traků a u druhého dílu s drtivou většinou vyhrál hlasování MAN, takže dneska budeme tunit tady toho krasavce, co právě vidíte na svých obrazovkách. A my se tady na to vrhneme, já už ho teda koupil, už jsem připravený u servisu a jdem se na to vrhnout. Určitě budem zkoušet dneska zase ho potunit nějakým způsobem do nějakých Deimos barev, tak aby to vypadalo úplně mega co nejlíp, a určitě si zkusit mrknout na nějaký další ty paint joby, který mám, protože já jsem dostal paint job od Niku Jirka Gaming, tímto Jirku zdravím, tak tady rozhodně necháme kabinu největší, tady necháme to, co tady byla, tímto teda Jirku zdravím a děkuju mu ještě jednou. Instalování těchto položek může navrátit některé související díly a příslušenství na jejich výchozí podobu. What? To by mě zajímalo co? Jo, aha, tam jsou ty plechy vzadu. Jo, jo, tam jsou ty plechy vzadu, ty tam potom dáme zpátky, když tak. Každopádně dáme určitě tohle z toho, že jo, 6x4, anebo dáme prostřední zdvihnutou. O, to je hrozně krátký. Dáme rozhodně tohle, to se mi prostě líbí nejvíc. Tak, motor máme ten nejdražší nečekaně, když jsem koupil nejdražšího mana. Tak, dáme lepší převodovku. Tak, interiér si necháme úplně až nakonec. A mě by teď teda zajímalo, jak vypadají ty prehistoric paint joby. Wow, ty vole, to je hustý. To je Freya. Ice Age! Ty vole, budeme mít dobu ledovou natahači. Budeme mít dobu ledovou natahači normálně. Jakože dobré. Tady ten šavluzovej tygr, ty kokso, to taky vypadá hodně dobře. Ale pořád to není nic fialovýho. Pořád to není nic fialového. Trošku mrzí, že se nedá třeba změnit ta barva, na který to prostě je, jo. Takže se stejně uchýlíme dneska zase k nějakému paint jobu, který je tady defaultně přednastavený. A minule jsme dávali tenhle. Tak co kdybychom dneska dali. Počkej, tenhle jsme dávali minule, myslím, ne? Já jsem si minule dávali tenhle ten. A teď si nejsem úplně jistý. Každopádně my jsme mohli dneska dát něco třeba takovýhleho. Vypadá je docela takový hrozně jednoduchý to vypadá tohle. Wow, to jsem ani neviděl, že tady mám Prahu. Docela dobré, docela dobré. No hele, abych hodil asi Thailand Stan dneska. Hodíme Thailand Stan. No a samozřejmě musíme to nějakým způsobem naladit do Deimos barvy. Takže základ rozhodně hodíme nějakou takovou tu fialovou. Lidi, fialovou, ne růžovou. Vy vždycky jezdíte s těma růžovejma tahačema, ne? Tak, třeba takhle. Tak, tohle to bych hodil s nějaký světle modrý, by mohlo vypadat, to minule vypadalo docela cool. A jako jak hodíme ten spodek, že bychom ten spodek hodili normálně na féra do tmavě modrý jenom. A teď do jaký barvy hodíme tady to? A právě jsem dostal nápad, hele. Tady hodíme žlutou. A tady hodíme červenou. Jo, to nevypadá špatně. To nevypadá vůbec špatně. Co na to říkáte? Zase to je prostě do fialový laděný. Aby to nebylo úplně jenom celý fialový, tak to uděláme takhle, si myslím, že to je docela good. Já bych to nechal být. Tak. Teďkon, jak to uděláme zvenčí. Tady dáme určitě zase nějaký nosník. Lol, oh my god, já už mám ten nejlepší nosník odemčený. Yes. Tak, jdem na něj. Dělal bych to nějak takhle. Co vy na to? Ty majáčky. S
si udělat takhle. A ještě třeba takhle, jak to bude vypadat? A ne, tady ten majáček nedám. Tady ten majáček nedám. Já ho dám semhle. A tady dopředu si rozhodně dáme světla. Oni sice ještě budou na sluneční soně, nebo tam potom sonu se s těma světlama dávat nebudu a uvidíme. Tak, a mě by jako zajímalo, jaká trubka zní tak pěkně, jak předtím zněla mi u toho traku předtím, jo. Přímě si vůbec nepamatuju, kterou jsem tam dával u toho prvního traku, byla taková úplně luxusní trubka, která zněla fakt úplně luxusíno. A nevím, která to byla, ale to se mi docela líbí, minule jste mi psali, že to trčí hodně dopředu ty trubky. Takže je tam dávat nebudu tentokrát, uděláme to takhle nějak. Tady máme ještě dvě místa volný, že bychom tam dali tohle a tohle. Ať obsadíme celý ten nosič. Teda tenhle ten nosič je fakt pěkný, ten je hodně dobrý, ten bude krásně vypadat na tý mý skány. Juj! Tak, nosič bych tímto opustil. A jelikož tady mám světla nahoře přímo na rámu, tak tady nebudu dávat tu sluneční slonu s těma světlama. A dal bych tady nějakou jenom chromovanou. Yes, chromovanou! Protože on má všechno tohoto stříbrný zase ten tahač, jo. Takže bych tam dal tadyhle to takhle tons. Sice není úplně nejdražší. Samuraj, ta je lakovaná. Dal bych tam tuhle, sice není nejdražší, ale vypadá pěkně podle mě. Tak, tady máme nějaký zrcátko, nebo co to je. Jo, ono tam z boku. Tady si určitě dáme zase moje klasické cedulky. Tady se mi líbí, že to je udělané, že to nemusím znovu psát. Tak, zrcátka si dáme chromovaný. Dneska pro změnu. Tak, a jaký dáme ten přední rám? Ten manvip má docela pěkný čumák, takže bych dal nějaký decentnější rám. On má fakt pěkný čumáčik. Ten man. To je docela škoda ten čumák mu zakrývat, ty vole. Na to nejdu dát světýlka. To, který ten rám tam dáme? Jaký jako chtěl bych nějaký jako decentnější. Tohle je jako rozdíl v čem, ty vole, že to je akorát víc vystouplý. No, ani ne. Jediný to má to nahoře černý, tady to je normální. Má to jiný skin akorát, no. Tohle tam vypadá celá good. Tohle už je moc, já bych tam nechal tohle jen tak. A tady dáme... Takhle dáme třeba, že bychom tam dali dva typy těch světel. Jenom takhle, nic přehnaného dávat nebudu. On má fakt pěkný čumák, ten man bych nechtěl takhle zničit. Tak, tady na to nejdou dát ty světla dolů. Ale nebudeme tam dávat, nechám tohle. To se mi docela i líbí. Tak, stupny. Jaký dáme stupny? Jaký dáme stupny? Nějaký, který vypadají pěkně na pohled samozřejmě, nečekaně. A nejlíp podle mě vypadají asi... Tyhle se mi líbí nejvíc, tak. Kličky chromovaný, dneska to chci dělat celý do chromu prostě, to se mi hrozně líbí, jakože. Tak, co dále? Jo, to je to zrcátko, nevím, proč je tady takhle jakoby dvakrát, nepochopil jsem. Tak, maják tady dát asi nemůžu, co, protože to by zmizelo to, co tam je teď. Já bych ani nechtěl dávat ten maják. Kola to je jasný, použijem přednastavený barvy, tady co mám připravený, už mi se to prostě fakt líbí, tohle z toho. Když co je tohle z toho? Aha, tak to stejně dát nemůžu, protože to není kompatibilní, jasný. To prostě bude klasiče a teď nějaký pěkný chromovaný kola. Já tam můžu dát vlastně i ty lakovaný a dát tam jenom nějakou barvu. Počkám, moc to nebarví? Pokud to možný. Jo, budu kiknout to, já vím. Joha, ono se to nebarví, protože... Jo, už se to mění, najednou ta barva, o nevím, to je jedno. Já bych tam chtěl dát něco takového, že si udělám vlastní chrom asi. Když tam dám ty chromovaný,
tak oni nevypadají špatně, ale tyhle ty mají lepší vzhled, jo. Já tady vlastně, co mám tady ten vzhled, tak tady mám podobný chrom, jenom tyhle ty jsou tmavý. Já bych chtěl prostě tohleto, ale aby to bylo bílý, výslovně takový jako širobílý, nebo jak to nazvat. Takovýhle ho něco bych chtěl. Jo, to samý tady, tyhle ty chromy jako nevypadají špatně. Ale já nechci, aby to bylo blejskavý, já chci, aby to bylo... něco prostě takovýhleho, já nevím, no. Určitě napište, jak se vám to líbí, ale já myslím, že to nevypadá vůbec špatně, že to není úplně blejskavý, ale ani úplně bílý. Že bych použil něco takovýhleho, co? Tak. Minule jsem úplně zapomněl potunit taky matice. A to mě trošičku štvalo, protože když mám ten Wheel Tuning Pack, tak bychom ty matice samozřejmě potunit taky měli. Což je jasný. A tohle je co? Mimochodem za Wheel Tuning Pack děkuju taky Jirka z Gaming. Kryt náboje kola. Aha, to není kompatibilní s něčím. Wow! Aha, takže to jenom tadyhle ty nejdou dát, protože ty jsou nekompatibilní. Jo, ty jsou nekompatibilní s těma maticema, jasně. Co tam dát tohle z toho a dát to do Deimos barvy? Ty vole, to nevypadá vůbec špatně. Tak, tady dáme ty samý matice. Teď to vypadá samozřejmě stejně, že jo, to je jasný. Tenhle jsem tam dával. Tenhle jsem tam dával tenhle. Tenhle se mi líbí víc, dáme tohle. Ještě jsem tam zapomněl dát něco, co jsem tam zapomněl dát? Jo, ten střed. No ten střed vlastně není vidět pod tím krytem. To nevypadá to špatně. Nevypadá to špatně, lidi. Nevypadá to špatně. Tak, to přední taky jde potunit úplně komplet. Hele, taky jde potunit komplet. Já jsem na tom úplně u těch prvních dvou dílů tuningu zapomněl. A na to přední, jelikož má trošku takovej jiný ten vnitřek, tak na to přední dáme jinačí šroubky, aby tam, protože tyhle ty by tam byly takový jak pěst na oko, jo, jak vystupou to. Ještě bych někoho naboural, ještě bych zranil někoho, že jo. My tam dáme jenom tyhle ty v Deimos barvě. Střed, jaký tam dáme střed? Wow! Deimos barva. Ty vole! Hele, tady vzadu dá taky to Volvo? Já si ani nevšim, že tam je taky tady. Tady není to Volvo, hele. To jenom vepředu bylo, aha. No. Tohle nevyzerá až tak špatně, jak jsem čekal. Tak, na co jsem zapomněl? Slonu, zrcátka, jmenovky, přední rám, spodek, kola. Zvenčí máme asi všechno. Tak se jdem vrhnout na ten interiér. Tak. Interiér, tak jestli si dát ten obyčejný, nebo jestli si dát ten luxusní. Ty vole lidi. Upřímně. Nevím, jestli nebude hezčí, ale asi si dáme ten luxusní. Jo, bude to, ten luxusní bude hezčí trošku. Chtěl jsem, přemýšlel jsem zrovna, že bych dal ten obyčejný. No a teď teda jdem na ten vnitřek. Takže. Co je tady to? Roh čelního skla. Si dáme navigaci. Cedulku už máme vyměněnou. Zrcátka máme chromovaný, to je fajn. Tak, a co si dáme tady? Co si tam položíme? Hele, tady si dáme mobil. Tak, tady si dáme co? Tady si dáme určitě... Uděláme si tady zoo, uděláme si tady zoo. Ještě nějaký zvířátko. Tam dáme po druhý pejska, oni tak krásně budou potom mlátit tou hlavičkou dolů. Tak, tady si dáme ledničku. Tady si dáme notebook, tak.
A teďko nesmíme zapomenout na nějaký ty kravinky na to čelní sklo. A tady si hodíme ty velký. A ještě nesmíme zapomenout na záclonky. To mě trošičku mrzí jediná věc, že ty záclonky nejdou měnit barva, prostě jo. To, když už to DLCčko člověk musí kupovat, tak by to mělo jít měnit, podle mě. Jaký si dáme? Si dáme asi modrý tentokrát. No a teď tady tohle co? Takže, rozhodně máme Volvo, takže si tady dáme nějaký Volvo cancerlíky. To je jasná volba. Tak, potom si tady dáme, když to viděl třeba takhle, takhle, ať to máme jakoby rovnoměrno symetrický. A na ten spodek dáme co? Eurotrack. Počkej, tady to není rovnoměrno symetrický, že ne? Hele, ty Eurotrack dáme takhle semhle na ty kraje. A pak dva, čtyři, ještě takhle na střety dáme. Tady to dám pryč. Aby to bylo šimetrik. Hlavně, aby to bylo šimetrik. Tak, tady bych chtěl dát ještě Volvo, ale to spíš dám semhle, aby to nebylo pod sebou úplně. Co? To nevypadá špatně, ne? Když to mě tady trošku irituje. A mezi to dáme tadyhle z ty cancerlíky. Ty široký nevypadají podle mě dobře, ty Eurotruck v tom. Ne, ty široký se mi tam prostě nelíbí. Nelíbí se mi tam, papa. Prostě ne. My jsme řekli ne. Tak, který tam ještě nemám. Tadyhle si tam nejsou určitě, že ne? Jasně, ty tam nejsou. Tyhle tu už tam jsou. Tyhle tam taky jsou. A tam dáme znova ty zelený. Ty se mi líbí, ty zeleno-žlutý, nebo jak to nazvat. Ah! Je super! Je moc si hraje, bude hezky. Tak. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl, něco potunit tady. Myslím, že snad máme všechno. A tenhle ten tuning nás stál skoro 5 milionů. A jdem se na to podívat, jak to vypadá. Jdem se na to podívat, jak to vypadá. Tak, dáme si rovnou, že dáme obrysový světla, dálková světla, maják, přední nosník, horní nosník, no, ten, nezakryl se mu ten předek, se mu tak nezakryl tím rámem, vypadá to docela dobře. Co mě mrzí, že tohle to nejde dát o kousíček, víš, aby to nebylo mezi světlama, vypadalo by to hrozně cool. Tak, jak vypadají ty majáčky, jsou takhle, no, a jo, není to tak zlý, čekal jsem to horší. Tak, jak to vypadá takhle, wow, jak přes to můžeš koukat, chlape, jak přes to můžeš koukat. Dáme si pohled z kabiny, si dáme. Dáme si pohled z kabiny. A už jedou pejsci, pojďte pejsci. Čekaj, tam až budem vyjíždět někam, tak dá jenom nějaký obrubník, hele. Drc. 2% poškození, to mě je jedno. Hlavně jsme viděli, jak pejskům klepe hlava nahoru dolů. Mimochodem má to docela pěkný, tady máme navigaci, tak jsem si ji dávat nemusel na to sklo, ale tak nevadí. Jo, tak nevypadá to špatně, ne? Tak já doufám, že jste si tenhle ten tuning užili, tak jako předchozí dva díly. První díl už má, jestli se nepletu, přes 400 zhlídnutí. Takže já vám hrozně moc díky, že jste se dívali. A mějte se hrozně moc fajnově. A my se teda jdeme konečně vrhnout na nějaký další hlasování, co budeme kupovat příště. Příště budeme kupovat a tunit buď Renault, Mercedes-Benz, Iveco, anebo DAF. Pokud byste výslovně měli nějaký typ, který tahač přímo koupit, tak rozhodně dejte vědět, protože já rád opravdu jsem takovej ten, který si nechá poradit přímo i typ, který vypadá třeba potuněnej dobře, když to tak řeknu, jo. Takže ještě jednou vám děkuju, mějte se hrozně moc fajnově, já si ukládám hru, abych tady o toho potuněného krasavečka nepřišel. A těším se na vás u dalšího dílu ze série Tuning Tracků.
a po případě u nějakého dalšího ze streamů nebo nějakého z dalších let's play videí. Mějte se fajnově a čau čau, ahoj!